No čau, takže zase pokračujeme v 7 Days. 7 Days to Die. Tenhle ten díl bude teda víceméně těžební. Zase. Koukneme, co se tady dá, lomeno nedá. Nic. Skilly. Pokročilé inženýrství. Potřebujeme ten level 25 a já mám asi jen 21. Tady ta helma už je skoro zničená. On fire. Jo, slyším zombici. Tohle bude vážný. Protože to podle mě, jo, to je ta ječící. Jak nám zaječí, tak tu máme zombíky. Je po ní, super. Teď by mi zajímalo, jestli stačilo dát někomu echo. Tak, tady už se... Jo, ještě se vaří. Životu 5. A tohle dává životu 15. Já to zkusím zblajznout. 46. Mě spíš zajímá, kolik to zasytí. A to se tady někdo nepíše. No a to vypadá, že to zasytí úplně stejně jako to vajíčko. Akorát, že prostě vajíčko dá 5 životů a tohle 115. To se mi nějak moc taky nelíbí teda. Můžu to vytvořit v campfire. Ty málo, hranolky s masíčkem, to si děláš sranda. To je dobrý, to začnu jíst. Kde mám krumpáč? Krumpáč mám u sebe. Tak. Forge iron. Klej. Chci ještě klej vyměnit. Tak. A ještě vlastně žebříky. Žebříky, tak. Pustíme se dolů. No. Teď by se mi udělal vlastně ještě pochodeň.
No, kdybych už měl ten workbench, tak si tam můžu vyrobit vlastní nástroj. Dáme tady pak z toho, ne? Ups. Tak, musíme vyrobit nějakou pochodu. I když nemusím. Mask. To bude jednodušší, ne? Hlavně rychlejší. Flexstoník. Tak. Oprava. Jak to se nacházím? 17 metrů, tyjo. Ještě 17 kostek. Steel plating. Tohle to bude asi nějaký ten mod. Wood splitter. Větší poškození
Wood. Ale já nevím, kam bych tohle to měl dát. Na kamennou sekírku snad, nebo... Houby. Takhle. Jo, ale to opravdu jenom moc, jo, takže se to nějak neničí. Ne, neničí se to. A to si sem můžu dát jenom jeden, jo. Nejsou tady nějaký skilly na modování. Advanced Engineering, Craft Auto Torrents. Něco, tyjo, na to, no, na ty mody. Přece jenom do žádný zbraně nemůžu dát jenom jeden mod. To se mi nějak nelíbí. Větší těžení, tyjo, pořád. Craft single, craft shooting. To jsou samý schémata, ty ale. Nikde není nic o modech. Ledaže, teď mi ještě napadlo. Čím větší kvalita předmětu, tím víc modů. Ukážeme. No jo. Tak to jo.
Já se jdu něčeho nadlábnout nahoru. Vem si další forgeon in... další tyhle plátek železo. Koukám, že nám vyhořela pec. Takže by taky bylo dobrý tam dát nějaké dřevo. Dřevo, teď já měl dřevo. Dej si papu. A další? Jo, ještě jedno. A jo, dej si ještě jedno maso. Ještě ten plátek. Tohle to? Ten recept, jo. Já ho umím, ten recept. Teda, já ho tady mám, ale proč? Nechápu. No, to bude rozdělování, jo. On mi jenom třikrát silně udeřil a pak je vyčerpaný. Ňom. Jo, tady maximální životy.
To se mi opravdu v minulý verzi, teď Alpha 16, to bylo opravdu lepší. Tady prostě to je jenom formou skillů a de facto žibulní životy můžete mít pořád. Ale tam se mi líbilo, že se životy doplňovaly podle toho, jak jste jedli. To, že když jste jedli zdravě, tak se vám zvyšovaly životy. A když jste umřeli, tak vám 10 životů vzali z maxima. No je to taková, dost proti mně to taky je, protože já umírám docela často, to jste si určitě všimli. Takže já bych za to měl být spíš rád, ale mám radši takový ty hardcorejší věci a co nejvíc reální. No. Kut, kut, kut. No, tak teď nevím. Jo, už jsem se bál, že má tím do zdi do čtvrtý kostky. To vypadalo tak nějak šelijak. To taky už vypadá tak nějak šiliak. Repair. Jeden. Málo světla, tyho. Mně se mi nelíbí ta pochodeň, která je trošku šedivá. Něco zblajznu ještě. Všem tady je připraveno. Škoda rány, která padne vedle.
flek. Osm metrů. No. To je ďoura. A těch XPček, jak za to moc není. A to mám na sobě ještě brýle, který mi přidávají 10% XPček. Šest metrů, pět metrů, no. To už je pochodem, kdo to chtěl.
Juj. Kamínek. Tak. Mlázgo tam. Nemám ten, jo. Já mám plátek železa. A nic. Vystoupám zase nahoru. Opravím si krumpáč. Pak to ještě jednou zkusím dolů. Zombice. Výbor. Takže já ji musím otevřít. Rána jistoty. Tyjo, ty ječící potvory se tady objevují nějak moc často. To se mi nelíbí. Oni proti mě něco chystají. To je divný, jsme nějaký moc rychle unavený. Tři metry. A! Jsme na dně. Jsem na dně. Flagstone. Máme ho tady, tak. Dáme sem ještě jeden žebřík, skvělý. Jsme na dně.
No nic. Vyšplhám zase nahoru, tam se dodlábnu, ukončíme video a připravíme se zase na další. Takže se zase uvidíme až při dalším videu, kde budeme čekat airdrop. Tak se mějte hezky a ahoj.